Přeju, abys vyhrál. Je to foť? Pepiku, byl záběr velký. Ne. Jenom trochu, povolil jsem, jsem to přísek. Povolil jsem. Co tam Arbun, máš? Arbun. Velký jo. Ty vole, to je Arbun. Normálně. Ten má za, no co kecáš, ten má za pět bůh, bůh, jsou těžký. Jo, to je borec, Pepik, ty vole. Já nic. U mě chce zabít. Tyhle to mi dává ten má. Kazány má zase. Arbun. To mě chce zabít. On mě zabíjí, ty vole, si dělá ze mě prděl, vole. Ne, ty vole, ha. Ty, beri, beri. Ty vole, hele. To jsem ještě neviděl, podrž to. To ty na to musí být, zvedni to. To ti uteklo. Víš, co to bylo, kilovej pán. Jak to má být? Musíme ryby hledat, nezůstat na Vavřínech, jestli spadne, jak se poser. Zatím tam je, strkám, furt tam je ta ryba. Petr, ne, nepříčaj, satnej máš na... Je to Arbun, malej Arbunek, malej. Můj malej Arbunčík, 20 deka, ty má 20. No, bukva. Bukvára. Bukvárna, proto jsem to měl pojebat. Musíš se hledat. Vidíš to, jak kluče. Nesmí ho posrat. Co to je? Arbun. Už ho vidím, červený. Podívej. Vidíš ho? To je krasavec. Vidíš ho?